Ahoj esubáci, tady Hypavan. Moje jméno můžete v současnosti vídat pod velkou částí článku na esubáckém webu. Ještě než přejdeme k samotnému rozhovoru, chci trochu nastínit situaci. S novým koučem LOL týmu Zizouem jsme původně plánovali udělat klasický psaný rozhovor, jak je zvykem. Každopádně ta výsledná nahrávka byla tak dlouhá a ten obsah byl natolik zajímavý, že jsme se z toho rozhodli udělat takový první pokus esubáckého podcastu. Nebudu to dále zdržovat a přeju příjemný poslech. Máte za sebou první kolo Hitpoint Master, jsou z toho dvě výhry, takže výsledkově předpokládám spokojenost. Překvapili vás v něčem soupeři? Jak se vám třeba z tvého pohledu dařilo v pick a ban fázi? Tak z hlediska výsledků spokojení jsme. Z hlediska herního projevu to není úplně ideální, ale samozřejmě máme ještě spoustu času a máme na čem pracovat. Ty problémy zároveň vidíme a snažíme se je odstranit. Z hlediska soupeřů líbí se mi ty drafty, které jsou schopni vytvářet, mají nějakou myšlenku často. To zejména tady u Viking Creek, ale často nejsou schopni pracovat s těmi chybami, které dělají a jejich soupeři na druhou stranu nedokáže potrestat, takže v tomhle ohledu asi budu mít pořád ještě dlouho problém. Potom Gunrunners jsou pro mě, nevím, jestli příjemným překvapením. Jsem rád, že se v lize ukázal zase nový tým. Na druhou stranu je mi docela i trošku líto, protože si myslím, že se mohli kvalifikovat soupisky, které byly o kousek kvalitnější. Mm-hmm. A v lize by měli větší šance, takže Gunners budou mít opravdu těžký split k tomu, aby vůbec uhráli nějakou výhru. Ale na druhou stranu jsem rád, že na soupisce víme třeba i mladé kouče. A doufám, že se jim nějak bude dařit. Jak bys hodnotil samotné hráče SUBY? Vyzdvihnul bys třeba někoho konkrétně za jeho individuální výkon? To si myslím, já si troufám říct, že se všichni odehráli to, co od nich tak nějak čekám. Mm-hmm. Ať už po té pozitivní stránce i po té negativní, ty chyby jsou pořád stejné. A asi snad random. Pokud by měl jednoho hráče vypíchnout, což nerad dělám, ale by jeho hra byla asi technicky nejčistější z tohle pohledu. A zejména potom ten Twisted Fate, Aurelion toho tolik nedělal, Aurelion se ho pořád pushoval, on se snažil se prostě jenom reakčně hrát a snažil se ho trackovat. Ale u toho Twisted Fate, když jsme si pikli kompozici, která vlastně vycházela z veškeré play z Adama právě, Tak to se nám asi povedlo vůbec nejlíp. Ale bylo to dáno i tím Veigar matchupem, kde Veigar prostě nemohl ho followovat nějakým žádným způsobem, takže tak, asi Adam teda v tom ohledu. Sledoval jsi i další zápasy? Co říkáš na tu aktuální úroveň ligy? Překvapil tě některý tým třeba pozitivně nebo negativně? Je podle tebe vidět, že se týmy ještě sehrávají? Dívali jsme se na všechny zápasy. S Naremou jsem se koukal i vlastně na ty úvodní dva, jsme se dívali spolu, nějak jsme si je komentovali. Když jsme se dokonce vsadili, když jsme sledovali Sampy, já jsem čekal, že Sampy budou dělat víc taktických chyb a že budou agresivnější a snažit se, teď mluvím o první hře, kterou hráli, to bylo proti komu to hráli? Brut, myslím. Brut může být, tak... Jo, Brut má hrát vlastně pomalu skillující kompozici a já jsem čekal, že se budou snažit rychle hned teď ukončit hru, ale právě hráli pomalu, hráli relativně do Drakeu a dal se na to koukat a Sasku jsem prohrál, takže budu muset na bootcampu první den vařit já. Super, Ale bylo to pro mě příjemné, že to zvládli po taktické stránce zahrát správně tu hru, takže jsem jako z tohohle pohledu rád, že jsem prohrál. Ty z minulosti působil už u několika týmů na československé scéně, tak přiblížil bys nějak fanouškům tvoji cestu, co by trenéra? A je pro tebe vlastně přestup do SUBY nějakým způsobem skok? Co bys třeba řekl, že jsou tvé nejsilnější vlastnosti v roli kouče? To je hezká otázka, děkuju za ně. Já jsem začal v roce 2015, takže jsem si na server Tryhard napsal, že hledám tým, který by mohl koučovat a napsal jsem ho jako coach, že jo, ještě coach, hezký, takže takový trapas na úvod, ale měl jsem obrovské štěstí, já jsem se hnedka do prvního týmu dostal do sestavy, do které brzy přišli právě mladí kluci, jako první to byl náš SUBA midlaner random, tehdy mu bylo 13 nebo 14 let. A hnedka si pár dnů po něm přišel Karzy.
A právě hlavně díky Karzimu se mi dařilo hodně stoupat, protože jak Karze rostl, tak mě občas někam dotáhl. Nejdřív to byl Revital, kde byla sestava Erik, byl tam právě Gorny, hrál tam Shiage z Inside Games bývalých, byl tam Karze a na botlince byl Rufus, což už tehdy byl zajímavý tým a ti hráči tak nějak rostli a já jsem rostl s nima, měl jsem možnost vlastně nakouknout do toho e-sportu. A hned první rok, což jsem za to ohromně rád, když jsem začal hrát opravdu, dal jsem si Looking for tým jako coach na nějaký server a hnedka v prvním roku se mi podařilo dostat se na MČR s relativně slušným týmem. A právě hnedka po MČR byl Karze v Extatusu a dostal jsem nabídku do Extatusu, takže jsem se za rok dostal do Extatusu a jsem za to ohromně rád a bylo to hodně zajímavá zkušenost. Tak to jsem teda trávil 3 roky, jsme dělali různé projekty. Primárně samozřejmě za to období, kdy tam Alza měla hlavní roli, tak naše ambice byly, že největší, chtěli jsme se rovnat těm nejlepším týmům. Ale dělali jsme to trošku jinak, snažili jsme se právě vycházet z těch, řekněme, talent. Neforsovali jsme tolik, řekněme, to jméno toho hráče, ten jeho aktuální skill, ale zajímali jsme se primárně o ten jeho potenciál. A to si myslím, že v mnohem ohledu se nám to dařilo. Pak jsme se vlastně pokoušeli ten projekt restartovat opětovně, ale měli jsme mnohem větší problém udržet ty hráče. V té době třeba jsme neměli tak silného partnera, jako byla právě ta Alza. A taky si myslím, že i to jméno šlo malinko, malinko dolů toho týmu. I třeba moje, paradoxně v té době, i když jsem ze sebou měl asi největší úspěchy v ten moment, tak se najednou stávalo, že mě odmítali hráči. Když to vezmu takhle, tak ten přestup do ESU by pro mě obrovský skok už z toho ohledu, že teď vlastně, když vezmu ty další projekty, které mám, tak se full time věnuju League of Legends. Jsem za to ne vůbec špatně placený a mám opravdu 24/7 času na to, abych mohl na sobě rozvíjet se jako pracovat jako coach. A když vlastně vnímáš, jak hráči se rozvíjí tím, že skrimují, tak stejné to platí i u kouče. A když mám jako kouč já v SUB tým, který skrimuje 4x až 5x týdně pět bloky o 5 hrách, což je fakticky 20 hodin týdně, téměř, už víckrát vlastně, že jdeme kompetitiv v zápase, tak je to hrozně posouvá a neustále, i ten trénink je důležitý pro toho kouče v tomhle ohledu. Dává ti to zpětnou vazbu a nutí tě to jinak přemýšlet. Takže v tomhle ohledu já to vnímám hodně pozitivně a těším se na to, je to pro mě obrovská výzva. Od tvýho oznámení se logicky začalo nabízet srovnání s Nightcharem. Jak jsi ho ty osobně v SUB vnímal a je pro tebe třeba motivace, že nahrazuješ trenéra s takovým renomé, s takovými úspěchy a jak vlastně celkově vnímáš tu jeho práci? Byli jste třeba nějak v kontaktu kvůli konzultaci nebo něco podobného? Tak jak ho vnímám, je to pro mě především kamarád. A samozřejmě sleduju vlastně jeho práci v ESUB od začátku. Myslím si, že odvádí úžasnou práci, odvádí už vlastně před ESUBou, kdy byl schopný jako jeden vůbec z prvních takhle ty hráče rozvíjet. Ono třeba kluci navenek působí často hodně sebevědomým, až možná příliš dojmem, ale ono opravdu to není tak, že by se někdo takhle talentovaný narodil. Opravdu je to ta tvrdá práce a on je vlastně k té tvrdé práci vedl. Je s nimi ty tréninky bych samozřejmě na každém byl, takže spoustu času investoval i ze svého času, aby hráči mohli růst. Takže za tomu asi patří obrovský dík od celé organizace, od všech hráčů. A konec konců vidíme i vlastně ovoce té jeho práce. V současné době máme, ponecháme Denika stranou, tak máme čtyři hráče v LEC a právě 3 z nich jsou jeho. Denik je samozřejmě ten čtvrtý a myslím si, že tohle je obrovský úspěch a nevím, jestli se s ním, to vyzní paradoxně, jestli je kolik koučů v Evropě v těch RL regionech by se s ním mohlo takhle rovnat na tomhle ohledu. Myslím si, že odvedl obrovskou práci a teď ke mně. Já to srovnání samozřejmě vnímám, je to na každé, na, všude, u každého statusu, který se kde objeví. Jsou otázky, proč odešel coach, kdo je nový coach a pak jsou tam samozřejmě komentáře coach minus a takové věci. Včera jsem se doslechl, že výměna k SUBA coach je downgrade, což mě zaskočilo upřímně od komentátorů Hitpointu, když vlastně nemají ani co hodnotit. Ani, tak, ale každopádně já přicházím do SUBA s Naremou.
a nesnažím se, nebudu se snažit něco měnit od základu. Snažím se navázat na to, co dělal Tomáš a spíše přidat právě k tomu, nejenom moje, ale i naše silné stránky, protože myslím, že Tomáš odvedl ohromný kus práce a abych na ní chtěl navázat, nechtěl bych ji celou překopat, ale opravdu bych chtěl vzít to, co funguje a přidat něco ze svého. A doufám, že se to bude dařit. No. Super. Jak se ti zatím s týmem pracuje? Co třeba vidíš jako ty hlavní pozitiva a negativa týhle sestavy z hlediska třeba typologie hráčů, protože mě třeba z laického pohledu napadá, že v tomhle týmu můžou vlastně chtít okolo sebe hrát jak Vondro, tak Random i Hiro. Ale jejky. No. No, bude to hrozně zajímavé, máme týmu hodně silných osobností. A jenom můžu říct, že jsem asi hrozně vděčný právě za Randoma, který je opravdu flexibilní v tomhle ohledu, je bez problémů zahrát úplně cokoliv a komunikovat o čemkoliv. Největší výhoda je to, že máme ohromně silné individuální hráče, největší nevýhoda je to též. Všichni hráči, jak se řekla, rádi budou chtít hrát okolo sebe a někteří se budou ochotněji přizpůsobovat, některý méně. Další trošku možná problém je tom, že i když hráči jsou velké individuality a velmi kvalitní hráči na všech rolích, tak musíme i trošku odlišovat ten playstyle. Já už to říkám tento týden asi po třetí. Vondro je typologický hráč, jehož hlavní znalost hry funguje v tom ohledu, že pravým myšítkem zabíjí soupeře. Jejky je typ hráče, který ve druhé minutě se šlápne plynový pedál, spouští ho na konci hry. Pak máme Rufuse. Rufus hrozně rád vytváří neustále proaktivní play, chce, aby se něco dělo pořád na té mapě a chce, aby se to po technické stránce dělo správně. Když se to neděje, tak ho to frustruje. Pak tady máme Hira. Hira jsem zjistil, že to je moje adoptivní League of Legends dítě. On jako hráč neustále řeší, neustále ho zajímá, kdy, kde a jak může fightit, nebo jak nemůže fightit. Co jsou jeho spajky, co jsou enemy týmu spajky. A pak tady máme ten vršek toho, kteří prostě neustále chtějí něco dělat. Pořád chtějí, aby se něco na tom mapě dělo. A bude to hrozně zajímavé kombinovat je a ten nastavit se tapnout, kde, jak se říká, začala komentátorka LEC používat termín on the same page. A v podstatě to tak nějak zlidovilo po celé scéně, ale fakt je důležité dostat ty hráči na stejnou stránku. A udělat to tak, aby ti hráči pochopili, že to je právě v jejich týmový benefit, protože tým je na prvním místě, individualita je na druhém místě vždycky. Jaké jsou tady tvé a týmové cíle do letního splitu? Předpokládám vyhrát Hitpoint a postoupit na EU Masters, ale třeba něco, co se týče herního projevu, co konkrétně chcete zlepšit? Tak to je dobrá otázka. Já v podstatě bych chtěl zlepšit úplně všechno, nevím, jak to mám rozvést. Nemám, co se herního projevu, nemám nějaký konkrétní cíl. Chci, aby náš herní projekt byl kompaktní, aby byl po taktické stránce správný. To je to, proč přicházím do SUV a to, co je pro mě priorita. Pak kromě mě v týmu i Narama práce vlastně bude z hlediska toho týmového tréninku vytvářet určité patterny těch hráčů v early game především, tak aby nějaké vzorce chování, které se budou opakovat, a z mojí stránky půjde především o tu komunikační stránku, která by se měla rozvíjet lépe a také vlastně po té taktické stránce, kde máme velké mezery. Hrozně rádi forsujeme, hrozně rádi jsme proaktivní na mapě, když nemusíme být a takhle. OK. Ještě k té lize samotný. Koho vidíš v lize jako největší konkurenci pro vás? A myslíš si, že vás někdo třeba může ohrozit v té cestě za titulem? V posledních dnech se hodně mluvilo třeba o Sinners, o Sampy, o CG. V prvním kole nevypadalo špatně třeba i Vikingové. Já jsem ještě neodpověděl na tu první předchozí otázku. Ty cíle do ligy mám se k tomu vrátit, nebo? Jo, super. Vrát. Tak od začátku ligy samozřejmě chceme vyhrát. Můj osobní cíl by byl 14-0 pro ligu, ale vím, že to bude těžké, protože samozřejmě jsme na začátku a soupeři jsou kvalitní. Ta špička ligy je hodně našlapaná. A já si dávám právě proto nejvyšší cíle, protože když se nebudou dařit, tak můžu sledovat, proč se nedaří a můžu si pokládat otázky a snažit se na ně odpovědět. Mm-hmm. To platí i do EU Masters. Chceme minimálně navázat na loňský úspěch, na
úspěch z minulého splitu a já bych ho rád i překonal, to je moje ambice. A který k ligovým týmům, tak jak jsem říkal, jsou, ta špička je hodně kvalitní. Těším se na jejich zápasy, do ligy se vrací Savior se Sampy. A na druhou stranu, co mě docela znepokojuje, tady takový trend přivádění spousty různých zvláštních importů. Což třeba obzvlášť na support pozici, kdy v lize volný hráč Eneong, což je třeba pro Esubu, to byl na našem wishlistu číslo 2 po Rufusovi. A je to paradoxně u nás hráč, který má problémy sehnat angažmá, čím už úplně nerozumím. Jak je to možné, jak ty týmy můžou dělat takovou chybu ve scoutingu, nebo na základě čeho vybírají ty hráče. Ale těším se na zápasy v lize, nebereme to na lehkou váhu. Ale pořád je pro nás liga primárně, i v úzovkách řeknu to škaredě, trénink na EU Masters. Pořád k těm zápasům musíme takhle přistupovat, pořád se v něm musíme snažit zlepšovat a není to náš vrchol. Ale jak jsi říkal, i ten stín toho Nigeria jako i tam prostě je a byl by pro mě neúspěch nevyhrát titul na EU Masters. Konkrétně nějak nechceš jmenovat třeba největší, koho nevidíš jakoby ty, jako ten tým číslo 2 třeba? Tak jak jsem říkal, po té taktické stránce nás příjemně překvapili Sampy, kde hráli proti Brut a Brut hráli hodně defenzivně, takže Sampy mohli tvořit a vypadalo to příjemně. Na druhou stranu hra proti CG byla hodně chaotická a myslím si, že zejména ti noví hráči hráli hodně importě, hodně zmatkovali a stresovali a vybralo to hodně zmatně ta hra. Ale právě hra, kde měli lead, tak hra, kterou kontrolovali, tak ta první hra, tak ta se mi vůbec nejzlíbila od nich. Asi možná to byl vůbec nejlepší ligový zápas. I když i oni dělali samozřejmě chyby. Jasně. Co můžeme konkrétně čekat od zápasu v příštím týdnu, kdy vás čekají Brut a Inside Games? V čem vás třeba tyhle týmy můžou překvapit a s čím chcete jít do těch zápasů? Tak na rovinu i proti generaci, proti Vikingy, kterých jsme se báli nějakého čízu, nebo ne my, ale já jsem se bál nějakého čízu, na který bychom nezvládli reagovat, protože meta je 10-12, to je hodně dynamický patch. Když se podíváš na 10 různých zápasů, vidíš 10 různých draftů, což je složitější na to reagovat. My zároveň, jak jsem říkal, je začátek ligy a nemáme toho tolik odehraného, to znamená v současnosti v tom stavu, v jakém se ta meta nachází, je pro mě není vůbec lehké reagovat a nedělat nějaké menší i větší chyby. Takže nejvíc se bojím toho, že přijdu s nějakým čízem nebo s něčím novým, něčím, co nás zaskočí. Ale jak říkám, na naší straně je tak obrovská individuální kvalita, že bychom měli vyhrávat hry i s menší nevýhodou. A na naší zároveň jsme tým, který krom toho, že má u sebe největší individuální kvalitu, tak máme ale i nejlepší zázemí a máme i, doufám se říct, nejintenzivnější a doufám, že i nejkvalitnější trénink. Ty už to trochu nakousnu. Jak se ti líbí celkově ta aktuální meta? Myslíš si, že vašemu týmu třeba sedí nebo nesedí? Co se ti na ní líbí, nelíbí a co je asi nejdůležitější aspekt hry teďka? To je hezká otázka. Já jsem nad tím ráno zrovna přemýšlel, takže ale nikdy předtím jsem nad tím nepřemýšlel tolik. Já si myslím, že současná meta se možná vůbec nejvíc blíží k metě, která byla Season 7, patch 3.4.5 třeba, a to mě bavila vůbec nejvíc. Tahle meta je pořád hodně omezená na Drakey. Od Season 10 se hodně změnila hra v závislosti na Drake Soule a nových Drakecích. I když oproti minulému splitu se mi přijde, možná jenom subjektivně se mi zdá, že se hra hodně zpomalila. Okolo těch Drakeů se hraje trošičku jinak, ale pořád je to strašně zajímavý prvek. Pořád je to strašně zajímavý taktický prvek a hráči se často okolo něj úplně, doufám si, že se pořád ještě nenaučili hrát. A to nejen třeba v Česku, ale i na některých jiných vyšších jiných evropských ligách vyšších. Bez problémů vidíme spoustu taktických chyb okolo právě hraní okolo těchto, no, řeknu, v vozokách nových objektivů. Ale je to hodně zajímavé, je tam spoustu variant a na každé lince se dá hrát různé variace.
Možná jen je teda nuda ta AD carry meta, ta je plus minus pořád stejná. Ale vidíme, že tým experimentují, hrál se pár switchů zpátky, se zpomoval pořád na Utilus, Leona a podobné věci, teď vidíme Lulu. A takovéhle věci, Sena má spoustu možností a spoustu variací a jsem za to rád. No. Nedávno jsem poslouchal článek o tom, jak, no, rozhovor o tom, jak současná meta neumožňuje hráčům nové experimentální buildy a pak přijde Sena s Graspem, která je naprosto úžasná. Tak já děkuju za rozhovor. Máš ještě nějaký závěrečný vzkaz pro fanoušky a suby? Můžou tě třeba čtenáři sledovat na nějakých sociálních sítích? Chceš nalákat na sledování dalších zápasů? Já děkuju, doufám, že se nás přijdete podívat, že nám budete fandit chatu a budete nás podporovat. Můžete mě followovat na Twitteru, Facebooku klidně. Rád s váma i nějak navážu komunikaci. Pokud máte nějaké dotazy, tak je klidně rozvedu. A děkuju za podporu a doufám, že nám budete fandit dál. Super. Tak jo, děkuju, že jsi udělal čas. Já děkuju. Přeju hodně štěstí do dalších zápasů a snad se ještě někdy uslyšíme. Díky moc, zatím čau. Čau, čau. Děkujeme vám, kdo jste doposlouchali až sem. Jelikož jde o takovou první vlaštovku, tak budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu. A rádi uslyšíme, zda byste si podobné audio rozhovory třeba přáli i v budoucnu. Tak čau.